Dobrý den, vy jste Jirka Brejcha? No prosím, já jsem doktor Jiří Brejcha, co si přeji? A vy jste doktor, ne, tak to ne, já potřeboval právníka. No prosím, já jsem právník, já jsem doktor právník. Aha, vy nejste přesýpky. V žádném případě. No to víte, já slyším doktor, ta hned myslím na nejhorší. Zdravíčko máme jedno, víte, musíme začukat. No prosím, nebudeme to přehánět. Kdo vás sem poslal? No já jsem k vám odporučený. No od koho? Od Jardy, taky Brejcha, Krejčí od nás baráku. A Krejčí no. Brejcha, no to je bohužel můj bratranec. No. Bratranec? Bratranec. No že Brejcha se 30 let neviděli. No no, a pořád se mi to zdá málo. To se dělá jedna krev a jedno tělo, takhle se nám odtahovat. No podívejte se, já se domnívám, no. Že jste sem rozhodně nepřišel rovnat naše příbuzenské vztahy. No to se nepřišel, já jsem si přišel bourat svoje. Jak tomu mám rozumět? No pojď se, Jirko, asi tak. No dovolte. Natolik se neznám, abychom přešli hned do tykání a nějak důvěrného toho, ale ty. Brejcho, čoveče, dětství jste si hráli s váčkem a dneska bys nám přihazoval vyhybky jinám. Vy to není hezky, kluci pitomí, bláznivý, čoveče. Já opravdu nechápu, o co vám jde, pane. Vy jste se zase kvíte. Ale ne, já vám tak mě naznačuji, že jste do posud vůbec neuznal za vhodné se mi například představit. Vy nemusíte naznačovat, to snad vy taky předpokládám, že mě znáte z televize, ne? Televize, vy jste tu ctavý obličej, já si nespomínám. Zpívá celá rodina. Ale tam zpívá kde kdo. Rodina líbezných, já jsme tam byli, malá Věra, děda přijela žlou. Nemusíte vypočítávat, a jsme zpívali, o hřebičku zahradnicky, o ružičko voňavá. Pane Líbezný, nechte toho! Vy jste byl v porotě? Proč? Pač oni taky říkali, abych toho nechal. To se nedivím. Ale stejně jsem byl nejlepší, teda z naší rodiny, víte? Sice jsme neuspěli. Pane Líbezný. Počkej, fakulto, čoveče. Pravda je, že jsme dostali akorát dárkovej koš, ale znáš to. To podává 10 lidí, než to k nám došlo, za nás byly jenom burský oříšky. Pane Líbezný. Počkej, paragrafe. Ale to je tím, že jsem nikoho nepodmás. Jenže já si říkám, chlapče, co umíš, to umíš. Jo? Jenom mám za to hrdle a to mě z hrdla nikdo nevyrve. Jenže ty se neboj, chlapče, ty o svý nepřijdeš. Tady máš fakulta a užij si to ve zdraví, no. Tak tohle jste, pane Líbezný, přehnal. Vy jste se mě pokusil podplatit přímo zde na právnické půdě. To by vás mohlo mrzet. Vemte si svých 10 korun zpět. Ty to nechceš. V žádném případě. Nechceš, nedostaneš. A kamaráde, kdyby jsi mě náhodou něco žaloval, tak jsem si to chtěl u tebe jenom rozměnit. To víš, chlapče, na mě jsou paragrafy krátké. Já mám školu života. Já vás naposledy žádám, abyste opustil moji kancelář, nebo mi neprodleně sdělil účel své návštěvy. Kdo hučel? Zatím tady hučíte jenom vy. Já chci znát účel vaší návštěvy. Písemně? Proč písemně? Snad jsme oba zde. My jsme oba zde, chle? Jistě. Zde. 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 No, to jsme. No, tak já jsem neprodleně tady hučel. Ano. Proto? No proč? Prostě bičí, pojď. Protože jsem tady kvůli tomu od začátku, že by se potřeboval okamžitě nechat dát rozvést. Rozvést? Jo. Tak, už teď jsem na straně vaší ženy, pane Líbe. To je ale zajímavý. Proč? Až já žádnou ženu nemám. Nemluvte stále větší nesmysly, člověče. Přeci musíte být ženat, když se chcete dát rozvést. No jo, ale musím se oženit, všechno musí po pořadě, ne? Ty taky se tamhle nejdřív maturoval a pak si se teprve promočil. No dovolte! Chtěl jste snad říci, že jsem měl důstojnou promoci? To jsem chtěl říci, že jsi měl důstojnickou promoci, ale nepovedlo se mi to, fakulto. No tak prosím, tak dál. No. Tak vy se chcete oženit a potom se chcete dát rozvést. A já se ptám proč. Protože je to moderní. Co je moderní? Všecko. A já jsem moderní člověk a já s ní nebudu ani minutu. A navíc já jsem nesmírně inteligentní. No to jsem rád, že to říkáte, to by jeden nepoznal, no. Pane Líbezný. No, já víš, to poznám já,
páš, já to všude musím vykládat, páš, nikdo jiný to za mě neudělá a já jsem v inteligenci v noci, až odkopávám se ho. No, to nebude asi inteligenci, no. Pane Plecitý. A právě jak jsem taky čet kvůli tomu. Ano, vy čtete taky. Kvůli inteligenci jsem čet a tam jsem se dočet taky v různých taky. No co jste se dočet? Jednou jsem taky čet a tam náhodou bylo napsaný, že ten vztah mezi těma, jak jsou ty dva vždycky. No, manželé, no. No, tyhle si dva. Tak, že ten vztah mezi nima musí být, tam bylo vysloveně napsáno, musí být tahací. Cože, člověče, tahací vztah. Je to za nesmysl. Je totiž tahací, foukací. Cože? Harmoniční! Jistě. Jistě měl no, jistě. A na harmoniku ona vůbec neumí. Teďka navíc, já jsem hudebně vzdělán. No to jsme slyšeli, prosím. No, to už bych to mám, zpívá celá ne, to není pana... O, zemíčku, pane Líbez... O, růžičko, ona má! A ona? A ona co? Ona taky zpívá, už to není ono. Proč? Až ona mutuje. Tak to ona mutuje? Ona mutuje, no. Jak je to možný? No to já nevím, asi je mladá ještě, až teprve loni v lednu jí bylo 650. Ale to je jedno, kolik jí bylo, ženy přece nemutují v žádném věku. Nemutujou, že no, ne? Rozhodně ne. No, tak víte, tak já nemám ani jistotu, jestli je to vůbec ženská. Prosím vás, pane Líbezný, to už jste poznali, máte před svatbou. Jak to má podchytit tyhle si věci? No třeba podle křestního jména. Jaké má vaše vyvolená křestní jméno? Cože? No jaké má vyvolená křestní jméno? Vyvole? Vyvolená, říkám vyvole. A vyvolená. No, vyvolená má křestní jméno. No, jaké? No to právě nevím. No. Počkejte, já si vzpomenu. Já si vždycky, jo, ona má křestní jméno. No? Burián. Burián, to je nějaký divný, ne? Ne, totiž Burián. Chci říct Vlasta. Já si to pamatuju podle Buriána, až ona má taky takový knír, jako měl on. Vaše vyvolená má knír, jako měl Vlasta Burián. No to potom ale vůbec na děvče nevypadá. Že ne? No rozhodně ne. No tak to se s ní rozvedu určitě. Přece nebudu žít s chlapem, který jsem si do dneška ani nevzal. No to je taky vaše jediné a možné řešení, pane Líbezný. No vy si prostě a jednoduše Vlastu s knírem nevemete, tím automaticky odpadá rozvod. No jo, vlastně, no, no tak to je geniální. No konzultace u no konce na shledanou. No. A co jsem dlužnej? Nic, prosím. Jděte hlavně. No ono stejně, to co si jste mě tady, tak to je rada k nezaplacení. No, no. Takže stejně nejsem nic dlužný. Ne, no. Jděte. To je pravda. Tak já si tady nechám čepici, kalhoty, jdi dám na ramínko a nechal... boty. No jistě, a přinesu si ložní prádlo a rušíky. No, počkejte, to přeháníte. A musíte... tady nehodláte bydlet. Že hodlám fakulto. No jakým právem? Ty myslíš, že Vlasta mě teďka u sebe nechá, když si nás takhle parádně mezi sebou rozeštval? No, člověče, rozeštval. Se to tady musí vymalovat, tak já tady v tom švinčíku s tebou nebudu tady. Se mě žádá o radu, co? No to se nedá nic dělat, to dá, co máš k večeři? No nic, já jsem s ničím nepočítal. Já jsem žil sám dneska do dneška. Mluvím, bojej se. Dneska půjdeme do bufetu na Busta a zítra něco uklohníš, tak pojď. To šílený.